poslední době se právě čištění laserem začíná rozmáhat. Hledas, kdo si pořídí laserové čištění, ale myslím, že mu chybí právě ta znalost, ty zkušenosti a mnohdy to nedopadne úplně nejlépe. Tak aby to dopadlo nejlépe, požádali jsme právě na vývodu, aby nás seznámil, jak to dělat správně a jak tedy ty úskalí, které se tam mohou objevovat, obejít. Prosím, máte slovo. Tak doufám, že nevezmete pana inženýra zrovna za slovo, jak to dělat správně, jde to dělat dobře. Jmenuji se Jaroslav Vyvode, děkuji panu Zemanovi za úvod. Zabývám se ve firmě Majol SRO laserovým čištěním. Jsem zakladatel projektu právě MCL Laser, což není nic jiného než zkrátka Mobile Clinic Laser, jak vidíte napsáno, což taky není nic jiného než zkrátka mobilní čištění laserem. Ve vašich osobních životech nebo profesních životech jste se setkali už mnohokrát s nějakým laserovým zařízením, ať už je to pálení, laserové ukazovátko, nebo například markování. Ten princip je vždycky úplně stejný nebo velmi podobný. Tak tomu je i u laserového čištění, akorát, že ten finální vlastně produkt toho laserového paprsku se trošičku liší. A my vám popíšeme a popíšu vám, jak a v čem je vlastně důležitý. Celkově náš trh nabízí už opravdu nepřeberné množství laserů a značný počet různých skupin. My se budeme zabývat hlavně skupinama, do kterých patří právě zařízení, které se dokáže čistit, což jsou většinou pevnolátkové a vláknové. Ostatní ty vlnové délky vlákna není zatím úplně tak optimální. Abych vůbec nezačal mluvit jen o paprsku, tak je důležitý vůbec, jak samotné laserové zařízení funguje, tak určitě bych nejdřív začal, že bych ho připojil do zásuvky nějaký. Potom, jakmile přijde nějaký elektrický proud do laserové budící diody, tam se vybudí světelná energie, která je transportována do aktivního prostředí, neboli krystalu, kde se zesiluje, stimuluje, upravuje, vybíhá nám foton skrz polopropustné zrcadlo do kolimátoru. Ten kolimátor nám upravuje dané rozptýlení toho paprsku. Následuje optika, která už nám usměrňuje nebo spíš zaměřuje na konkrétní bod. A pak právě dochází k tomu rozdílu oproti ostatním. Máme zde rozmetací zrcátko, který nám rozmetá daný paprsek ze strany na stranu. Ono se právě říká, je to trošku zavádějící laserový svazek. To vlastně žádný laserový svazek vůbec není, on to je pořád jenom jeden paprsek, který se rozmetá z té na stranu. Akorát, že tak rychle, že to vypadá, jako kdyby jich bylo vedle sebe víc. To je vlastně úplně všechno. Přednáška bude zaměřena, jak jsem se mluvil s panem Zemanem, bude zaměřena hlavně na parametrizaci a vlastnosti daného paprsku, nebo celkově toho děje, proč a jak, aby probíhal správně. Úplně nejdřív, než jakákoliv firma, která se rozhodne pro laserové čištění, že ho upotřebí ve svých procesech, tak by vůbec měla zamyslet se nad tím, jak získat odborné znalosti a jakého druhu pro dané pracovníky. Protože to není o tom jenom koupit laser, jakýhokoliv výkonu tady máš čistit. Jde o to, aby ten pracovník pochopil, že musí mít znalosti jak jako laserové technologie, laserového procesu, tak i návazný fyzikální děje, který to doplňuje, jo? Který to ovlivňuje právě ten materiál a tak dále. To není, vůbec to právě není pořádně o tom laseru. To vám nastaví, kde jaký ajťák, řeknete, co si tam, posložte si to, jak to potřebujete, ale ty návazné zdroje, které potřebujete do toho doplnit, ty jsou velmi důležitý. A v tom právě vzniká ta chyba, kdy potom si říká, že to nefunguje, je to špatný, ničí se to. Máme 5 bodů, který jsem tady vypíchnul, abych se vešel nějak do přednáškového času. Laserový paprsek, co to vůbec je, vlnová délka, rozdíl mezi kontinuálním a pulzním paprskem, absorpce, reflekce a vazba mezi nánosem, nečistot a základním materiálem. Takže laserový paprsek, co to je? Je to usměrněné elektromagnetické záření, to je vlastně to nejdůležitější. Co to vlastně vůbec, jak to definovat? Elektromagnetické záření je kombinace příčného postupného vlnění magnetického a elektrického pole. Jo, když to takhle vezmu v rychlosti, tak vidíme vlnění magnetického a elektrického pole. Rozdíl mezi vlastně světelným paprskem a laserovým paprskem je v tom, že laserový paprsek je přesně ten, který potřebujeme, je přesně definovaný. Má přesně definovanou vlnovou délku, má přesné vlastnosti, které potřebujeme k danému čištění. Světelný paprsek není takhle definovaný a hlavně je stálej.
A světelný paprsek, světelný paprsek se skládá z fotonů. Jak foton vzniká, je naprosto jednoduchý, máme nějaký aktivní prostředí, většinou ten krystal, v mém případě to je NDAC krystal, což je většinou nějaký šutr, který prostě je složený z vzácných prvků, jako je iditrium, aluminium, granát, a je to nějak dopovaný nějakýma jontama neodymu, není to v tu chvíli důležitý. Takže máme takhle vzácný krystal, který má určitý atomy. Do toho snažíme se pumpovat co nejvíc energie. Ten atom se brání tak, že vlastně tu energii uvolní s elektronem vejš na vyšší energetickou hladinu. To je takzvaný excitovaný stav, který není vlastně přirozený pro ten atom a ten se snaží ho vrátit. A jakmile tomu dojde, že ten elektron se vrátí do svého původního stavu, dochází vlastně produkci fotonu, vyzáření fotonu a to je ten základ. Takže my lézový paprsek je vlastně z fotonu. Zde vlnová délka. Proč vlnová délka? Každá vlnová délka jednoho laseru je různá pro různé aplikace. Proto vlnová délka, čím se označuje? Je to vlastně vzdálenost dvou nejbližších bodů postupně periodického vlnění, které kvitají ve fázi. Je označeno lambda. Jo, opět vlnová délka, je to prakticky jedna perioda dané vlnové délky. Rozdíl mezi kontinuálním a pulním paprskem. Jednoduchý, kontinuální paprsek je stálý, používá se například pro pálení výpalku nebo něco podobného. Energie se budí stále, nepřerušovaně. Pulzní je naopak. Proč pulzní? Protože daný pulzní energie je přerušovaná a ta energie se může rozptýlit v tom materiálu. Proto laserové technologie využívají pulzní laser. Protože kdyby byla koncentrovaná energie v čase kontinuální, tak vám to spálí ten předmět. Absorpce a reflekce. A to je právě to, čemu se dostáváme, aby ty odborníci, kteří budou dělat to čištění v těch nástrojárnách a v těch firmách, aby měli právě doplňující doprovodné fyzikální jevy, což jsou absorpce, reflekce a vlastně prostupnost, ale prostupnost nebudeme v tuto chvíli úplně uvažovat, protože nechceme, aby to prostupovalo, že o materiály, do kterého se snažíme čistit. Takže samotné elektronické záření, když dopadá na to, na jakýkoliv předmět, tak chceme, aby se odrazilo, méně absorbovalo a neprocházelo. To je vlastně to, co bychom od toho chtěli. My chceme, aby veškerou energii absorbovala hlavně nečistota. Základ pro určení absorpce uvádí Lambertův zákon. Nevím, jestli to pro vás, někoho z vás je dobrý, tady ho máte uvedený, ale tak to je. Při dané vlnové délce je absorbance přímo úměrná koncentraci a tlousté absorbující vrstvy. To neznamená nic jiného, že každý prvek absorbuje trochu jinak. Jo, má jinou koncentraci, jinou vrstvu a tak dále. Takže to je právě důležité propojit s tou vlnovou délkou. Ta vlnová délka vám upravuje to, jak vám vlastně bude se ten materiál vlastně bude přijímat, ty molekuly přijímat tu energii. Zde jsem přidal jeden graf ze spektrofotometrie, kde vám chci nastínit to, že každá vlnová délka se používá pro jiné aplikace. Například pro pálení nebo kalení se používá vlnová délka kolem 800 až 900 nanometrů. Například ale pálicí laser CO2 používá 10,6 mikrometrů. Jo, už se to liší, ale pro laserové čištění NDAC buzeného z rezonátoru NDAC je kolem 1060. To je právě ta vlnová délka, o který chceme požadované vlastnosti. Vazba mezi nánosem, nečistotou a základním materiálem je z pravidla mechanického a chemického původu, čili nějaká adheze. Adheze co? To je vlastně schopnost dvou materiálů k sobě přilnout, nic jiného. Pokud to chcete fyzikálně, je to přenos tečných sil ve styku dvou povrchů bez zřetelného posunutí nebo posunutí mezi sebou. Čištěním se snažíme dané vazby vždycky překonat. Takže pokud máme něco znečištěného a pískujeme to třeba, tak se to snažíme překonat mechanicky, že jo? Házíme do toho prostě ty šutry, aby se to nějak uvolnilo. Chemicky rozleptáme to, aby se to taky nějak uvolnilo.
V tuhle tu chvíli do toho házíme ne šutry ani chemii, ale házíme do toho energii a doufáme, že se to odpadne. Takhle vlastně funguje to laser čištění. To vám ještě přiblížím. Teď se do toho, nebojte se takhle obsáhlýho slajdu, je velmi důležité pro pochopení. Na nános nečistot působí fokusované světlo s ultrakrátkými pulzy o velmi vysoké frekvenci prostorového záření, které emituje energii. Takže krátké pulzy nese nějakou energii do té nečistoty. Při zásahu nečistoty ulpěné na povrchu nečištěného materiálu, nějaký napaření nebo cokoliv, laserový paprsek dochází k reakci. Že jo, ta nečistota tu energii akumuluje a ta nečistota nedokáže vydržet tu energii, takže musí někam uvolnit. Takže uvolní většinou buď do objemu, že se změní objem, v tu chvíli jsou adhezní síly porušeny, máme vyhráno, anebo se to odpaří, což je ten samý smysl, anebo to dokonce lehce schoří třeba, jo, když tam je něco, co má nižší zápalnou hodnotu. A princip, proč to takhle funguje a proč neporušíme daný materiál, představte si svíčku. Všichni asi víme, jak vypadá svíčka. A když přes ní přejezdíte rukou, rychle, tak se nespálíte. A to je ten důvod, proč máte frekvenci. Jo? Vlastně vy takhle jemně prostě obstřelujete ten daný materiál, proto nebude spálit. Všichni si říkají, to spálí, tím svařuju a takovýhle nesmysly. Ne, když máte svíčku a přejezdíte přes ní rychle rukou, tak se přece nepopálíte. Když pojedete pomalu, tak je to samozřejmě už pro ty, co mají odvahu a udržet tam tu ruku. Ale jinak to je jednoduchý princip. Zde vám popíšu, vlastně to je přímo z procesu, kde tady máte hlavici, která emituje právě ten světlý paprsek. Zde je vlastně energie, která se odráží od už očištěného materiálu. Zde doufám, že to vidět i tam vzadu, kde jsou nečistoty, které v tuhle tu chvíli reagují. Tam právě dochází ta změna, objemová, spálení, vypaření, jo? A v tu chvíli všechno se odsává, protože tu ten laser je způsobený k tomu, že si to všechno nabírá skrz odpadní hlavici hnedka pod laserovým paprskem. Jo, čas samozřejmě energie se absorbuje do materiálu, to je vždycky, ale to je právě ten princip té svíčky. Pořád si zapomeňte svíčku a bude vám to všechno jasné. Zde vidíme jinější obrázek, něco lepší, kde je použitý posuv, kde máme očištěný materiál, vidíme laserový svazek, který je zde působí na nečistoty a rovnou ta nečistota jde skrz odpadní trubici, skrz laser do vysavače. Vidíte, že to nedělá žádný nepořádek nebo něco, opravdu se to dá dělat prakticky v košili, toho nepořádku tam moc není. Parametrizace laserového svazku, co to ovlivňuje? To jsou veškeré faktory, co ovlivňují daný proces, než by ten daný vlastně pracovník, než vůbec vezme ten laser do ruky, tak by se měl na tyhle ty věci všechny buď zeptat, anebo si je nastavit. Takže chemické složení materiálu, to je jasný. Potřebuji vědět, co čistím, jestli čistím dřevo nebo železo, nebo jaký železo, taky důležitý. Struktura povrchu materiálu, jestli to je design, jestli byl pískovaný, jestli byl fotochemicky dělaný, protože když je pískovaný, tak je ostřejší vždycky. Jo, fotochemicky má prostě, když byste byli nějaký makrovýbrusy, nebo výbrusy teda mikro, tak byste viděli, že je lehce zahoblený. Chemické složení nánosu, velmi důležité, aby jsme věděli, jak absorbuje tu energii nebo ne. Tloušťka nánosu nečistot, členitost povrchu, celkový rozsah nečistot povrchu. Samozřejmě, jasný, když budete čistit plochu 2x2, tak to nebudete čistit asi půlmilimetrovým proužkem, že jo, byste čistili několik let, roztáhnete si ten svazek. Průměr spotu, to je možná pro vás trošičku neznámý, pro někoho z vás, je to nic jiného než průřez daného laserového paprsku. Jo, jednotlivý průřez, jak je prostě silný ten paprsek. A výkon laseru, to je asi základní. Uplatnění znalosti, takže co od toho paprsku, co očekáváme? Co od toho vůbec od toho chceme? Takže my chceme, aby paprsek měl přesnou fokusaci na definované místo. No samozřejmě, potřebujeme, aby to mířilo správně, aby se to nerozebíhalo. Taky jsou takový lasery, někdo si postaví laser a paprsek mu běhá různě nestabilně. Ultrakrátké pulzy vysoké frekvenci, opět se vracíme k svíce, no? To se budeme ještě vracet několikrát. Produkci monochromatického a koherentního paprsku, samozřejmě, potřebujeme, aby paprsek byl stále, neměnil své vlastnosti, protože kdyby měl vlastnosti, tak můžeme chvilku čistit a chvilku třeba pálit. Optimální vlnovou délku pro daný materiál, to jsou ty vlastnosti. Maximální reflexy, minimální absorpci. To chceme od toho základního materiálu, jestli ten paprsek by měl minimální absorpci do materiálu a reflexy, ale aby to absolutní absorpce, aby byla nečistotě. Jo, takže tam je lehký balans mezi tím. A nikdy to nejde udělat tak, aby to absorbovala jenom nečistota.
Vyvážený poměr výkonu laserového svazku a spotu, samozřejmě, pokud bych měl nějaký giga, mega wattový laser, ale průřez samotným paprsku bude 2 metry, tak vás tak ohřeje možná na nejvýš a nic, ale když byste měli 10W laser a ten bude mít pico průřez čtvereční, tak to do vás udělá díru. Jo? Tam jde o to, že ta energie samozřejmě s tím průřezem jde nahoru na výkon. Vyvážený poměr, ano, přenos optimální energie dle nánosu nečistota, ano, potřebujeme tu energii nějak nastavit, je zbytečný dávat víc energie, než ta nečistota nepotřebuje. Optimální šířku laserového svazku jsem říkal. Nulové ovlivnění povrchu materiálu, nejdůležitější. Nechceme ovlivnit vůbec žádným případě materiál. Co nastavujeme? Takže nastavujeme energetický výkon laserového paprsku. To je důležitý. U vás tady v Brně byl člověk, který byl průkopníkem laserového čištění v Čechách, který to měl dokonce dřív než já, když jsem si myslel, že jsem byl první, no a už to nedělá. On si koupil to nejlepší a nejdražší a nejsilnější zařízení, kterým právě ničil některé ty věci a už mu to vzali. No. Je to dobře, nicméně má to negativní efekt. Frekvence pulzu, opět svíčka. Jo. Překrytí pulzu, to znamená, máme ty dva průřezy a buď nám budou se rozkmitávat tak, že budou bouchat vedle sebe nebo kousek od sebe, je to například pro homogenní vrstvy nějaký. Jo, když by to bouchalo lehce vedle sebe, to rozrušíte, a nebo můžete, aby bouchali přes sebe lehce, jo? Šlo to pomaličku jako do strany. No, bohužel, já jsem myslel, že tak budu flipchart, ale ten je úplně k ničemu, když každý má své plátno. Takže se omlouvám a apeluju na vaši představivost trochu. Rychlost pohybu laserového svazku, to už bych nechal na tom, na operátorovi, který vidí, jestli to se čistí, anebo jestli tam ještě nechává vlastně zbytky nánosu. Příklady čištěných povrchů. Obyčejná nástrojová ocel, bez povrchové úpravy, bez designu, standardní čištění, přístupný profil. Zde vidíme rám, formy, nástroje, kde byla vložka. Tady tu vložku dostávali nástrojaři ven asi 2 hodiny. Protože byla zanešená, takhle je tam voda a takhle to bylo zanešené. Po aplikaci laseru na této straně tu vložku tam potom instalovali během 2 minut a během 20 vteřin zpátky vyndali. Ono se to nezdá, ale pak když máte ty malé nánosy na stranách, tak vám to udělá ze života peklo, nebo tím nástrojařům respektive. A pak to právě unikají nějaký ty peníze, které nejdou vidět. Jo, nejsou na fakturaci nic, ale člověk to dělá 2 dny tam. Zde vidíme jednoho zákazníka, mého oblíbeného zákazníka, který mu občas praskla voda takhle skrz prostě automatickou výrobu u Lisu a říkal, co s tím má dělat, tak jsem říkal, to zkusíme laserem, povedlo se. Jo, opět přístupný profil, nastavila se tam určitá frekvence, výkon a tak dále a výsledek dobrý. Zde vidíme magnetickou desku, dáme myslím záměrně, málo kdo se to uvědomuje, ale magnetická deska, když my ji očistíme, tak jsme v jedné firmě zlepšili magnetickou účinnost o 12%. Což si myslím, že není málo, bylo to měření přímo na daném zařízení. Očistili jsme teda jak desku, tak i desku formy. A pokud tam potom posílají firmy, vy, svoje lidi, tak člověk se pak nad tím zamyslí, jo, když to takhle dopadlo. Hliníková slitina. Jo, je to dezinovaný povrch, znečištění cca po celém povrchu a tak dále. Je to nějaká guma napařená, odpařená, prostě jsou tam napařeniny zbytků daného procesu, opět krásně vyčištěný, v tuhle chvíli to daří. A teď to právě dochází k té znalosti. Je to hliník. Má to jinou absorpci, jiné vedení tepla, skoro okolností taky lambda. Líp se rozvádí to teplo, čili vy do toho můžete dát energii prakticky jakou chcete a tím hliníkem prostě moc nehnete. Jo, rozvádí se krásně do celého tvaru, jo, do celé formy, není koncentrovaný na jeden bod. Tak, teď se dostáváme k oblíbený vždycky diskuzi, když jsem u jakýkoliv zákazníka a ten, co do mě poslouchá, něco jako vy, kouká z okna chvilku, kouká na mě, a procent mý věty mi řekne, a co dezeny? Říkám, ano, dezeny čistíme také. No, tak se zasměje a říkám, ano, je to velmi náchylný povrch na poškození, když do něj škrábnete, proto se blbě čistí. Vrcholy dezenů hůře odvádějí teplo. Vysvětlím za chvilku proč. K dezenu velmi dobře přilne nečistota, ano.
výborná adheze, to je jednoduchý. Zhoršená reflexe laserové poblesku, samozřejmě. Když to není hladký, není to zrcadlově lesklý, tak ta reflexe je horší. Opět, jo, ta znalost. Povrch vyžaduje čištění z více úhlů. To je jednoduchý. Teď opravdu nemám ten flipchart, takže představte si nějaký kopec, třeba říp. A z jedné strany bude paprsek ve formátu slunce, tak z druhé strany je stín. Že jo? Takže to musíte očistit i z té druhé strany. Proto je to o něco náročnější a o něco díl to trvá, ten dezodovaný povrch. Jedná se o nejnáročnější povrch čištění, jo, laserem. Musí se k tomu prostě přizpůsobit jak svíčka, jo, pulzy, tak výkon, tak i operátor samozřejmě samotný. Promiňte za ten obrázek, ale dělal jsem to trošku narychlo. Je to obyčejná trubka v programu, kterou jsem zatížil energeticky, ne ten obrázek takhle, ale v tom programu tepelně. A tady vidíte, že ta tepelná energie samotná se krásně rozvádí do celého materiálu. Jak do hloubky, do stran a v klidu prostě to můžete krát čistit. Následuje vlastně malý graf, nosil to asi nevšimněte, to je podobnostní číslo, co jsem jenom tak nějak zkoušel. Máme tam ten dezen, ten vrchol. V tom dezenu je právě problém. V tuhle tu chvíli letí paprsek emitovaný nějakou svou energií a ta energie se šíří jenom dolů. Jo? Takže vlastně ten vrchol se zahřeje mnohem rychlejš, než když máte kompletní vlastně plochu. Takže proto vzniká potom vady, nebo když mám, měl jsem tu negativní konkurenci, měl silný laser, zbytečně moc energie a ještě to dělal pomalu, protože tomu nerozuměl. A nebo měl ještě špatnou frekvenci, jo? Měl překrytý pulzy a takhle tyhle nesmysly. Takže v tuhle tu chvíli musí si člověk uvědomit, aha, je tam dezen, to struktura, je tam málo materiálu a ta energie se nikam musí odvíst. Takže samozřejmě musím mít svíčku, rychlejší tu frekvenci, ať se vůbec nepobálím, musím to k tomu přizpůsobit i svazek celkově, roztáhnout pulzy daleko od sebe a v tu chvíli se nemůže prakticky nic stát. Pokud už je to jenom operátorová chyba. Laserové znečištění dezenu, no tak jsou to standardní znečištění, jako jsou napařeniny, nějaký pojiva, zbytky materiálu, výlisky a tak dále. Jdem na dezen. Takhle vidíte dezen, doufám, že to vidíte i tam vzadu, vyčištěný po laseru, jenom ten přechod. Tuto byl zákazník, který nás oslovil z toho, že by potřeboval zlepšit lesk dané formy. To znamená, že on to od 1,6, asi ten výlisek měl odlesk asi do 3,5 a ten daný zákazník jeho potřeboval 2,5. No a už to mohl někým vyčistit, bylo to i po ledu, myslím, že tohle je právě čištění po ledu a tohle je rozdíl na nás. My jsme to srovnali zpátky na 2,2, on si v klidu dodělal výrobu jenom nějakých asi 2000 kusů, ale jinak to měl zastavený to výrobu, takže v tu chvíli nás objal a byl spokojený. Ale, jak říkám, to je právě ten princip toho, že jsme použili určitou svíčku, nějaký ty parametry vhodné a tak dále. Zde vidíme takovou krytku, krytka, nemůžu toho zákazníka z Leky jmenovat, je to průběh jemného, opravdu jemného dezenu. Vidíte, opět to jde krásně vidět, kde je čištěná část a kde není čištěná část. Zde vidíme jednoho málo zkušeného operátora, který se snaží vyčistit tady balubní desku nějakého zákazníka, opět problém s odleskem. Jo, problém s odleskem, házel mu to moc, zákazník to nepřijímal. Zvolili nás, vyřešili jsme to, dojel výrobu, spokojenost. Ekonomické zhlednění. Samozřejmě, snížení zmetkovitosti. To je jeden z nejhlavnějších vlastně bodů, který tam je. Já ukážu potom ještě na konkrétním příkladě, kolik to přineslo. Zkrácení doby servisu a údržby. Samozřejmě, když to máte čistý a máte to čistý delší dobu, tak se vám zkrátí servisní údržba. Zkrácení doby čištění v případě nehod. Ano, ukážu vám tam potom případ, kdy někomu třeba bouchne ABS nebo dojde k dieselovému efektu, očoudí se, pak to musí čistit několik hodin a tak dále. Zkrácení doby přebytečnými transporty. Tu poslední fotku, jak jste viděli tady, ta dělá na lisu, jo, ten les je teda něco velký, je trošku větší, takže se vleze do něj, takže nemusí se ta forma sundávat nic. Přímo i byla i nahřátá, prostě normálně jela. Jakmile jsem vlastně vylez z toho lisu, ostříkl jsem materiál, jak to dopadlo. Snížení nákladů na procesní látky čištění, samozřejmě, laser používá jenom energii.
Jo, energii, sice potřebuje ještě vzduch, ale taky energie, z toho získáváte z teoretického přívodu. Snížení nákladů na procesní, to jsem zase říkal, prodloužení periody čištění, ano, celkově se prodlužovaly doby periody čištění s naším zákazníkem, kdy se nás nejdřív objednával každý 14 dní a bohužel teď už nás objednává tak jednou za dva měsíce, protože už to má čistý a dokonce i jeho lidi se k tomu začali chovat líp, to je to asi nejdůležitější faktor. A snížení nákladů na likvidaci vzniklých odpadů. Lezeň paprsek nepotřebuje doprovodný média, žádný písek, žádný chemikálie, všechno, co se většinou odstraní, se rovnou odsaju do vysavače a odvezu. Realizovaná zakázka. Tady máme zákazníka, trošku to jde hůř vidět, který se zabýval výrobou ampulek pro nějakou medicínu nebo cokoliv, tak to jsme čistili přímo na stroji a ten rozdíl je jasně, jde vidět sám za sebe, celková práce na stroji 35 minut. Zastavení stroje 35 minut se to dělalo a mohlo se je dál. Zde to je ten zákazník, hodinu a půl do stavu, kdy to mohl nasadit zpátky na to, na lis a mohl je dál. On to teda potom ještě rozebíral, jo, čistil to zevnitř a ty vložky vyndával, ale mohl by to prakticky dát, kdyby měl problém s termínem na lis rovnou. Zde to je ten problém, co jsem říkal, který řešíme taky uchlý ABS bez Bčkovýho sloupku, který nešel odledovat, bylo to opravdu hodně špatný, ledovačkou to šlo hrozně pomalu, ledovačkou to dělali asi nějakých 30-40 minut, tady ten kousek, jo. Takhle. Pak se na to vykašlali, zavolali nás, že teda mají i jinou práci, a my jsme to dodělali za nějaký ty dvě hodiny laserem do stavu, kdy to mohli dát zpátky na lis. Tady, to je ta důležitá zmetkově, co jsem vám říkal. To je úplně snad nejhorší projekt, co té firmě nezávidím. To je projekt, kdy ten daný výlisek má dva obstřiky a pak se na to dává třetí taková koženka a ta se právě přicucne. A tady se přicucne špatně a je to špatný, tak se vám vlastně zmaří dva procesy předcházející plus ten váš. Takže ta zmetkovitost, co se týče finančně, tam letí opravdu exponenciálně. No a měli 10%, někdy 20%, a když jsme to vyčistili, tak spadla na nulu, po chvilce pak 3%. Jezdíme tam každý měsíc, firmu tomu zákazníkovi, a od té doby prostě ten už na ničem jiném nepřemýšlí, že proč je to tak? On má vlastně, to je vakuumně vyfukovaná forma, a on to má takový malinkatý dílečky, do kterých prostě zatýká to pojivo nebo něco, no a z toho to nejde, to dostane ven. Takže to je tomu zákazníkovi, on mi to nechtěl úplně říct, jak ekonomicky je to přínos, ale prozradil mi, že do dvou dnů můj zásah mých pracovníků má zpátky. Takže těch zbylých 28 dní, kdy to je 24 hodin denně, je v plusu těch 10%. Tady je dělené zakázky, to je jedna z těch větších forem, kdy tady kolega právě čistí tu zadní stranu, která byla jako dost nečištěná, čistili jsme právě tu magnetickou desku, kvůli který právě byl tam problém, tomu zákazníkovi ta jedna polovina spadla. Jo. Naštěstí tam nikdo nebyl, spadlo to pouze jenom na ty čepy, takže se nikomu nic nestalo, ale ty jejich pracovníci už mají opravdu respekt a nám to přineslo zakázky, že tam jezdíme, jo, jednou za půl roku nebo tak nějak, no, na periody. To je ekonomické přínosy. Takže laserové čištění omezuje transportní ztráty nástrojů, jak jsem říkal, na minimum úplně. Laserové čištění nenarušuje životní prostředí. Ano, není to žádný CO2 LED, chemikálie, nic. Metoda čištění lze aplikovat téměř na jakékoliv prostředí. Aplikovali jsme to jak venku, někde, kde byla vydaná forma, nečistili jsme jinou formy, čistili jsme to mezi lisama, zahrným zařízením a tak dále. Snadná mobilita, manipulovatelnost laserem a tak dále. Metoda čištění narušuje strukturu povrchu materiálu s otazníkem. Nenarušuje, když se to dobře nastaví a je tam zkušený operátor. Pokud to tak není, nenaruší strukturu geometrickou, ale může narušit chemickou, že třeba vytáhne si uhlík, jo, dojde k nějakému nenormalizačnímu žíhání, ale uvolnění pnutí, takže se to zabarví. Jo. Metoda čištění narušuje negativně mechanické vlastnosti povrchu a čištěného materiálu. Tam je změřený, že po nějakých 200 přejezdech se to neovlivnilo. Zanedbatelná produkce odpadů, všechno si odsáváme, zkrácení doby potřebné pro vyčištění povrchu, podobné s alternativní metodou 50-90%. Já se teda snažím až tak moc jakoby nechlubit, že to je úžasný, protože ta aplikace
je vlastně vhodná pro určitý druh. Když nám zavolal zákazník, kde měl nějaký 2 cm nánosy čehoci, nějakých prostě plastů, tak jsem mu říkal, to je na majzlík, jak to říkal kolega. Jo, to není pro mě. Jo. Takže vlastně vy jste to doplnil naprosto správně, že občas i majzlík. Jo, takže není to vhodná aplikace, je vždycky vhodný zvolit, jestli ten lidr je vhodný, vyzkoušet si to a tak dále. Tak, tohle jsem teda já a kolega nějaký odkaz věděl, jako pouštět nemusíme, spíš mě zajímá, jestli má někdo nějaký dotaz. Je tam, jo? To je hrozně dobře. Ano. Účinnost porovnání s čištěním ledem. To jsem vysvětloval na tom Dezenu, kdy v tom případě to je lepší. Pak jsou aplikace, kde prostě tam nános je větší a já ho neprostřelím tím laserem. Nebo bych musel mít jinačí laser, musel bych s tím manipulovat, nastavovat energii a tak dále. Nelze říct, záleží na konkrétní, co potřebujete. Nemůžete říct, že laser umí všechno a že led umí všechno. To nejde. Co laser PVD nebo jiný druh povlaku? Povlaky jako takový se neničí. Neničí, odrazí se ta energie, ale pozor na teflonovaný povlak. Jestli máme problém, to jsou takový ty černění nebo něco podobného tredolu. S tím to reaguje ten laser. Cena vašich služeb? Ha, záleží na jedno, tak vám přejdeme. Když přejdeme nějakých 5 minut nebo něco, tak se od nějaké asi 3000 nedostanu. Ale samozřejmě, když tam přejdeme opakovatelně, tak to nějak jde. Si nějak domluvíme. Jak je to u vašeho laseru s čištěním forem? S Greinigem, dodavatel svého čištění nebyl schopný zaručit nepoškození, nevím, proč nebyl schopen to zaručit? Protože si nevěří na to a neví, jestli ten laser, on si třeba pořídí laser a ten dělal s ním nějakou práci. No a pak si řekl, protože já s tím budu čistit ty formy, tady to kluci čistí, no ale on už má jinačí energii nastavenou, má tam jinačí prostě proporce. No a potom se zeptáte, a co ten design? No víte, ten mi možná nepůjde. Tak je to jasný, ten člověk buď tomu tolik nerozumí, tomu nastavení, nebo ten laser má pro něco jiného a snaží se vám sám sebe prodat. A ještě ten lepší případ, že se bojí, jo. Použití laseru v IS-8. To nevím, co to je, pardon. ISO-8. To taky nevím. ISO-8, prosím. Prosím? Ano, tam ne, pardon, tohle jsem teda takhle jsem to ještě úplně neviděl, ale máme, tam jde o to, jaký máte následní procesy, jo? Máme to odsávání, který nám odsává ty zbytky a ten vysavač je bezprašný, spíš o to jde. Co se týče prostředí, tam máte zajištění ohledně zástěn a tak dále, což uvádí norma, asi 207, kde jak se vlastně k tomu zařízení musíte chovat a to zaručit. Jo? Jaká je bezpečnost při práci laserem? Samotný laser pulzní, který používám já si s ním přejedu ruku, nic se mi nestane. Ale patří do kategorie 3 a 4, což znamená, že vysoce nebezpečný pro lidské poškození prostě oka nebo čokoliv jiného. Při přímý emitaci do oka poškodí se. Takže v tu chvíli tam jsou brýle, musí tam být proškolený personál, musíte mít nějakou blikačku na laseru a musíte mít zástěny, aby tam prostě nedošlo, že nějaký pracovník se chce podívat přímo do laseru, jak to funguje. To ne. Jo? Takže jsou tam bezpečnostní podmínky. Z jaké vzdálenosti se musí laser aplikovat, kde použít i v těžké dostupných místech? Každý, to je zase to je ono. Každý ten laser má jinak definovanou optiku. Jo, můžeme ji i změnit. Takže může mít o nízkou vzdálenost třeba 200 mm dlouhou, že se pak dostanou i do hloubky, ale pak nikde to není potřeba. Takže ano, dostanou se do hloubky, ale je důležité si uvědomit to, že laser čistí jenom to, co vidí. Čili paprsek vlastně nezahnete za rok, takže negativní uhly ne. Takže dolů ano, negativní uhly ne. Je to pro ta forma důležitá pro čištění? Není. V tuhle tu chvíli není, ale i je. Protože máme zase nánosy a my potřebujeme, kvůli té fyzice, co jsem vám tady přednášel, udělat to, že jakmile ta nečistota
akumuluje tu energii, tak aby změnila svůj objem, nebo se odpařil nebo něco. Když budete mít nějaký cyanide tam, já nevím, nějakou pastu nebo něco a bude ta forma teplá, tak vlastně ta pasta se jenom prakticky poteče dál a já ji neodstraním. Takže já potřebuji, aby to bylo to skupenství, který odstraní, bylo pevný, pokud možno, jo, tuhý. Jo, třeba když nějaký separátory máte nebo něco, tak já potřebuji, aby byl tuhej, pak ho odstraním. Prováte laser do firem nebo jen jezdíte po zákaznicích? Dělám obojí a spíš mě využívají pro konzultace k tomu, abych jim doporučil nějaký ten laser, protože když tam přijede nějaký zákazník nebo dodavatel laseru, ten nás nese modlí z nebe, že jo? Tu ten je nejlepší, podívej, to ti vyčistí i podlahu a okna. Jo? Je důležitý prostě opět ten proces zhodnotit, co tam chceme a podle toho navrhnout ten laser. Nelze to dělat tak, že má je postav univerzál, bohužel ne, nějaký difrakční sklíčka tam dávat plnou délku, asi nevím. Je to jak je to s odstíněním v roce měště zamezí odrazu paprsku? Máte zástěny, které jsou certifikované, že by ten paprsek neměl projít. Samozřejmě je hloupost, když budu čistit laserem a proti sobě, jako je tady pan Svoboda, a pan Svoboda bude se dívat naproti mě, tak se může paprsek mu odrazit do očí. Když byste se koukali z boku, není to problém. Ale zase pozor, norma říká jasně definovanou věc, je to laser a tu ten patří mezi 3 a 4, musíme se k tomu chovat, čili bezpečnost, brýle a zázemí kolem tomu. Přibližná cena čištění za metr. To je zajímavé, že jsem si nedělal statistiku od začátku, kolikrát tadyhle tu otázku uslyším. Je to nesmysl. Jak mám vědět, jak daný nástroj je znečištěný, zákazník, který tam 3, 5 minut 10 na deze, protože se k tomu chová lidsky, a pak je zákazník, který tam budu půl hodiny u toho spocený a budu v půlce, protože tam to nánosuje hodně. Jo? Takže ono to funguje spíš od hodiny taxi, a když máme opakovatelného zákazníka, který se opakuje, tak nám řekne, je to tu ta forma a já jo, je to za tyhle peníze, protože budeme tak dlouho hotový. Ale pokud jeden zákazník poprvý, tak si netroufnu nikdy říct, že tam pojedeme za tuhle cenu, na tuhle formu. To je to, jak říká, to nesmysl. Podle tloušťky a tak dále. Jak hodnotíte přednášku? Já dobře. 80. To není moc dobrý. Tak já vám děkuji za pozornost. Já děkuji panu Vojvodovi za lapidární vysvětlení, jak to s tím laserovým čištěním je. Já si to dovolím potvrdit. Pan Vojvoda byl tak laskavý, že u nás ve firmě udělal předváděčku, my jsme připravili 5 forem, vět, míň, víc a tak dále znečištěných a skutečně perfektně odvedl svou práci. Takže myslím, že je to cesta, jak správným způsobem tedy postupovat při čištění.